Čau, letos nově postavený traily Slavex Trails, Trail Hunter, kolo, no tak jedem. Došlápl jsem si kousek ke startu místních trailů a vrhnu se hned dolů. No a ty traily jsou tady dva, modrý a červený, takže začnu tím jednodušším, to znamená modrý trail. A hnedka si všimněte, jaký jsou tady krásný klopenky, takovýhle terénní boule a paráda. Tady teďka vyjíždím do takového koryta, nade mnou skáče červený trail, ale tam se teprve dostanem. Já pokračuju po modrým trailu a tady taková pasáž, kde z toho občas i nějaký kořiny lezou. No ale tady už zase krásně klopenka a v mírným sklonu ten trail pokračuje dál. No a je o co se tady opírat, jo? Není to úplně malý tady konce skok, takový menší dvoják. A dlouhá klopenka, která umožní udržet rychlost. A je to nečekaně dobrý flow tady na tom. Lávka, nechybí na ní pletivo. A zase ještě takový pumpovací boule a krátká lavice. Jsme na modrém trailu, tak měla tak odhadem metr a půl. Trochu kořenů, máme horský kola, tak ať to trochu zadrncá. Je vidět, že je to úmysl tady nechat i trochu surovýho terénu. Ale jinak je to pěkný flow a teď už jsem na jeho konci. Zpátky na start trailu se tady jede tady touhle asfaltkou a jste tam za pár minut. Po průjezdu toho modrého trailu už je vám asi jasný, že tohle není žádná velká trailová lokalita, ale i za takovýhle menší projekty buďme rádi, protože to pomáhá rozvoji trailů v Česku tak nějak celkově. A teďka vám ukážu ten červený trail, který je pěknou ukázkou toho, jak se dá i na takovým menším kopci udělat trail, který je fakt jako zážitkovej, jsou tam i zajímavý skoky, no však uvidíte. A když už tu budete, tak nezapomeňte přispět na místní traily, protože samo se to tady nepostaví. Tak přispěno, tak to má být. Tak jo, na řadě je červený trail, ten už bude trochu rychlejší a tady už první skok, takový malej dvoják a tady pojedeme na skok, který skočí přes ten modrý trail. Hop. Rychlost už je tady větší, klopenky taky větší a tady je moc příjemný posílák. Tady takovej skok ještě z klopenky, zase ještě ale trochu kořenů a obrovská lavice. Haha, pozor, není moc dlouhá, tak ať to moc nepřelítnete. Tady takové utaženější klopenky, pumpovací boule. Fakt hodně zábavný trail a podívejte se, co je tady teďka za monstrum. Velký drop. Oh, takový skok. A další rychlá klopenka. A tady zase ještě po kořenů. Zase ještě klopenka. No a celkově je to moc jako zábavný svezení. Bohužel jenom takový kratší, takže teďka už jsem zase na konci. Vrátil jsem se teď ještě k tomu dropu, abych vám přiblížil jeho měřítko. Má to nějak přes 2 metry. Už to není úplně malý skok, ale zase jako v bikeparcích jsou větší věci. Jo. Ale fajn, že to tady je, že i nějaký ten adrenalin tady dostanete, když tak je tady i menší alternativa. A kdo by si netroufal ani na tu menší, tak je tady i objízdná trasa. Jak jste si mohli všimnout, jedu to dneska na svém pevňáku, včetně těch větších skoků, je to Rock Machine Blitz CRB a je to pevňák už s trošku vyšším zdvihem vidlice a s geometrií dělanou tak, že se dá krásně na něm blbnout takhle na těch trailech a je to, myslím, ideální kolo na tenhle terén. Když pojedete na nějakém obyčejnějším, tak když tak vynecháte ty větší skoky a když pojedete naopak na nějakém celopéru, tak to tam můžete nabombit. Každopádně si myslím, že si místní traily užijete. A ještě jsem zapomněl vlastně říct, kde to vlastně jsme. Jsme na východě
východě Moravy, tady blízko jsou třeba Hlázně, Luhačovice, což je takový bod, který by vám mohl něco říkat. A když sem pojedete právě třeba, jo, neříkám rovnou do Lázní, ale třeba za turistikou, tak si sem vemte i kola, stojí to za to si to tady projet. A právě na tu turistiku je tady ten kraj výborný, je tady spousta krásných míst, a když tak mrkněte na kudiznudy.cz a tam vám poradí, jak si tady naplánovat výlet. Ještě bych mohl dodat, že tady je hnedka u toho takováhle asfaltka a já tady teď parkuju a upřímně nevím, jestli tady ten plácek je nějaký oficiální parkoviště, protože místo na vyhýbání je tady ještě o nějakých 20 metrů dál, takže toto tady vypadá opravdu jako takové parkoviště přímo u vjezdu na ty traily. Ale nejsem si tím úplně jistý. Každopádně zákaz zastavení tady není. Tak tady parkuju a můžete to když tak zkusit taky. No a já už zase kecám strašně moc, takže se tímto loučím. Tohle to byly teda nové traily Slavex Trails a nádherná moravská krajina. Mějte se krásně. Čau.